Jsme v Bulharech. Tentokrát nejsme na výstavě nebo na koštu vín, ale jsme na degustaci, která předchází výstavám vín. Jak to na takové degustaci vypadá, tak na to se pojďte s námi podívat. Maximální soustředěnost, malé degustační komise u jednotlivých stolů a spousta vzorků vín, které se musí ohodnotit. Tak to je obrovská zodpovědnost. Nacházíme se v Bulharech v místním kulturním domě a vlastně koná se tady k hodnocení vín, která je vlastně takovou před soutěží pro místní výstavu. A místní výstava nás čeká za 14 dní a ty vína se tady vlastně ohodnotí, zapíšou se do katalogu a na místní výstavě lidé můžou ochutnat. Kolik se sešlo degustátorů a jaká je odbornost těch degustátorů? Degustátorů se sešlo kolem 40 a jsou to degustátoři z řad vinařů, místních i tady z okolních vesnic, které vlastně nám dodávají vzorky a jejich odbornost tak jsou už od jak živa vinaři, mají to vlastně v kořenech v rodině a tady vlastně dojdou. Já jako organizátor je rozhodím v rámci komisí, kde se hodnotí jednotlivé odrůdy a oni to anonymně ohodnotí. Na komisi je průměrně 42 vzorků vín. Celkem se sešlo kolik letos vzorků? Celkem se sešlo 518 vzorků vín. Jsou tady i speciální vína typu frizante a fortifikované. Typickou odrůdou pro Bulhary je Riesling vlašský a na degustaci se sešel v počtu 52 vzorků. Jaké jsou další nejčastěji zastoupené odrůdy? Můžu zmínit ještě veltlínské zelené, chardonnay, rulandské šedé. Jak to potom postupuje, když vlastně vyhlašujete už ty nejlepší vzorky? To znamená, když už se blížíme k tomu šampionu, je to na více kol? Ano, ještě nás čeká takzvaná subkomise, kdy z každé komise jdou jeden až dva vzorky podle počtu odrůd v té komisi do té subkomise. Do té subkomise se vyberou degustátoři z řad předsedů a následně vlastně dojde ještě finální kolo, kde se ohodnotí to nejlepší a z toho teprve vyjde šampion výstavy. Jaká je bodovací stupnice? Máme tady ještě starší systém, 20-bodový, takže šampion má 19,5 bodů a víceméně vítězí odrůd mají 19 většinou. Jaké ceny potom udělujete na výstavě vín? Tak to je specifické, každopádně vítěz odrůdy od nás dostane vlastně skleničku na památku a samozřejmě diplom a šampionovi dáme plaketu. To znamená, šampion bude v kterých kategoriích? Šampion bílý, šampion červený, šampion růžový. A pak máme ještě speciální kolekci, vlastně, což se dává vinaři, který má nejlepší průměr ze 6 vzorků, které dodal na výstavu. Speciálně třeba pro vinaře z Bulhar, máte nějakou speciální cenu pro místní? Ano, spolupracujeme s obcí a pan starosta nám dodá vlastně vždycky po komunikaci pohár pro nejlepšího místního vinaře. Každá výstava vín má i svého garanta výstavy. V Bulharech to byl vinař pan Jan Garčic z Pavlova. Co má takový garant na starosti? Garant výstavy vlastně dohlíží nad průběhem hodnocení a pak má za úkol s předsedami komisí vybrat šampiona. My jsme vás tady viděli v úvodu mluvit vlastně ke všem degustátorům. Co se vlastně dělo nebo co máte v úvodu na starosti? Tak v úvodu na starosti vlastně každému degustátorovi nalijeme nultý vzorek, který se společně vlastně ohodnotíme a tím se vlastně nějakým způsobem nakalibrujeme na nějakou společnou vlnu a vlastně podle toho se ti degustátoři naladí a vlastně to je taková nějaká ta jejich lajna, aby nehodnotili moc nízko, moc vysoko. Co všechno se u toho nultého vzorku hodnotí nebo u každého vína vlastně, co se hodnotí? V prvé řadě se hodnotí vzhled vína, potom aromatika toho vína a na závěr chuť, jak vlastně to víno chutná. Degustace vín je opravdu velmi náročná a zodpovědná práce a také je zapotřebí dostatečné množství degustátorů, třeba i z okolních obcí. Velké zastoupení měli například i degustátoři ze sousedních Milovic. Na závěr je nutné všem organizátorům výstav a koštů vín popřát, ať se akce vydaří a hlavně, ať vinařské akce jsou minimálně stále tak navštěvované jako doposud.